Takže já nebudu mluvit nějak dlouho. Chtěl jsem určitě říct, že tahle výstava Ferdinanda Bučiny je nejvýznamnější jeho posmrtná výstava. A vlastně i za jeho života on vlastně vůbec nevystavoval. Měl snad jedinou samostatnou výstavu ve výkladní skříni v obchodě nějakého popa ve Vodičkové ulici, který obchodoval s fotografickými potřebami. V roce 1936, když se vrátil z Podkarpatské Rusy, kde byl se svojí ženou Vlastou na svatební cestě. A potom participoval nejenom na společných výstavách, které se dá spočítat v podstatě na prstech jedné ruky. My jsme potom s Martinem Škodákem, který mu potom poděkuji ještě za kapelu, udělali několik jeho posmrtných výstav přímo v Javorníku, ve Velké nad Veličkou a taky v pražské kavárně Citadela a tak dále. Ale tato výstava vzhledem jednak k tomu skvělému prostoru, který má svůj jako tady už historický kontext s fotografem a s jinými výstavy je nejvýznamnější ze dvou důvodů. Jednak z toho prvního, který jsem jmenoval, a z druhého, že to téma, ten Javorník byl pro toho Bučinu naprosto klíčový a zásadní. A vlastně je tady před náma jedna věc, a to je nevydaná kniha fotografií Vzpomínka na Javorník, což je stejnojmenný název té výstavy, kterou se teď snažíme pomalu dát dohromady a vydat. Je to vlastně věc, kterou on přistavil za svého života k tisku, ale dokonce máme smlouvu z nakladatelství Politika, kde dostal honorář, který potom vrátil, a zatím nejsme úplně rozhodlí, nebo nemáme pramen, proč se tak stalo, ale knížka je připravená k tisku a torzo z ní je tam v té vitríně, která je na těch v tom vertikálním stavu. Takže tolik asi k tomu. Já teda moc děkuju galerii Josefa Fudka, Luci Mlynářový za všechnu pomoc s výstavou, Honzovi Freibergovi moc. Děkuju Markétě Kinderový z festivalu Fotograf a kapele. Teď jsem zapomněl, jak se jmenuje, jsou to Tesaříci. Tesaříci jsou, myslím, prosím, to je Martin, já ho nemohu najít, to je Martin Škoda, z Hrubé Vrky. Prosím vás, to je taková úsměvná, všichni to pochopíte. My jsme před měsícem tohletu věc plánovali a já jsem oslovil mého letitého kamaráda Otu Tesaříka. A protože Tomáš potřeboval napsat pozvánku, tak jsme to nazvali Cimbalová muzika Oty Tesaříka. Ota Tesařík tady dneska není, jo, protože má nějaký problém, ale to není vůbec o toho, takže vůbec to není k neprospěchu věci, protože tady cimbalová muzika Saši Vrábla, což se všichni znají, Saša pochází z Kyjova, je tam Petr Tománek, který byl členem, dlouholetým členem horňácké cimbalové muziky Martina Hrbáče, cimbalista Luděk a basista Honza, ale tyhle ti všichni, kteří tady jsou, tak nahradí naprosto maximálně a ukážou vám to, co v nich je a umí to opravdu bezvadně. Takže cimbalová muzika Oty Tesaříka, pozdravu tímhle Otu, ne nahoru, ale někde jinde. Takže je to cimbalová muzika Oty Tesaříka, ale s primášem Sašou Vrádlem z Kyjova. To je vše. Díky. Javorník,
dostali přesně do prostředí, kde potíval Ferdinand Bučina v těch 30. 40. letech, protože to, co vám teď chlapi předvedli, byla horňácká sada a Ferdinand Bučina fotil Javorníku, Velké Nadvrčko a tak dále. A to všechno, co vám teď chlapi hráli, hráli z Horňácka. A v tom ten Bučina v dobrém slova smyslu se musel asi příjemně zbláznit. Takže...